holky, já vás vítám u mýho nového videa, asi teda po 3/4 roce. Tuhle větu jsem říkala i v minulém videu, ale bylo to sice po 2 měsících a tady to je 3/4 rok, takže je to delší doba. Ale já se teď budu snažit vydávat častěji videa. A dnešní video bych to udělala takový vlog. Budu tady ukazovat vlastně i nějaký věci, co jsem si objednala, protože toho je celkem dost, tak vám to shrnu i do tady toho vlogu. A jak se můžete všimnout, tak mám na vlasech všude třpytky, protože dneska bylo poslední zvonění, takže jsem to zahrnula i trochu nějakých záběrů do toho, takže se myslím, máte na co těšit a jdeme na to. Teď vám ještě jenom v rychlosti ukážu, co jsem měla na sobě, a tady ty vlasy jsem si dělala pomocí toho pásku od Županu, to tam taky budete mít nějaký záběry. Mám tady takový řetízek, vzala jsem si modrou košili, bílej top a černou sukni a černý silonky. Takže to je můj dnešní look a mám tady ještě modrou gumečku. A teďkon se půjdu najíst a pak pojedu na doučování z angličtiny. Super, to se fakt moc těším. Až pojedu z té angličtiny, tak ještě se zastavím na Nails, tam si koupím vzorníček na nehty a až přijedu domů, tak si to nabarvím, takže pak taky uvidíte nějaký záběry z toho, protože tady mám ty gel laky, takže vám je pak všechno ukážu a dám to i do tohohle videa. Gorgeous. Krása. To je fakt úžasný. To dáme, když máme látkoru. Jo, to nevá. Já půjdu tam i na doučování. Úžasný! Já jsem měla říct svoje jméno na Indii, máme červeně. Moc nám to sluší, já mám to tady. To je super. Jak jste si mohli všimnout, jsem teda byla v sekáči, protože jak jsem šla hned té angličtiny, tak jsem šla tam a chtěla jsem jít ještě do toho na Nails, ale neměli tam ten vzorník, takže jdu domů. Jsem teda přijela domů a jak jsem vám slibovala, tak vám teda ukážu ty balíky z toho, co mi přišlo. Je tam teda věci z Actinu a věci z IKEA nějaký, protože jsem se objednávala. A teď jsem se teda oblíkla ještě do nějakého normálního oblečení jako na doma. A jdu vám to teda ukázat, co tam je. A jinak ještě z toho sekáče, tak jak jsem vám tam ukazovala 4 věci, tak to byla nějak ta sukně, tričko a pak ty 2 šaty, tak nechala jsem si teda jenom ty jedny šaty, ty modré, a ty si potom vezmu vlastně v létě, až pojedem do Chorvatska, protože mi přišly takový jako hodně vzdušný a to. A ta sukně teda, tak ta byla moc hezká, ale řekla jsem si, že teda si ji pak nevezmu, protože asi bych ji úplně nevynosila s ničím a bylo tam jakože ze Zary, to vím. A pak ty černé šaty, tak ty se mi líbily až na to vepředu, jak to mělo vlastně takovej ten, to vykrojení a to se mi tam prostě nelíbilo, jinak by byly pěkný, nebo ten volánek takovej. A pak tam bylo to tričko a to se mi úplně moc nelíbilo. Takže to je tak všechno a teď se jdem vrchnout na ty balíky. Já jsem tady s mýma balíkama. Jedno je teda z Actinu a jedno je z IKEA.
Myslím si, že jo, tohle je z Actinu, takže tohle je strašně těžké. Je to křehké a toto taky křehké. Rozhodla jsem se to natáčet tady na té straně, protože tady je víc světla, protože šlo ode mě to okno, takže by to tam asi úplně nebylo moc vidět. Ale jdeme se na to vrhnout. A tady bych měla mít teda 3 věci. Kůň to vypadá. To nás nezajímá. To jdem na sebe. Proč je tam milion tady těch věcí? Z toho bych mohla něco vyrobit. Začneme. To si dělám srandu. No, já jsem se objednala vázu. Myslím, že to bude malá váza. Ale já jsem nečekala, že bude tak velká. Počkat, to je dokonalé. Takže toto je ta váza. Stála, nevím, to tady není. No já to tady napíšu, protože nevím. Moc se mi líbí. Takže až na to, že je to velký, tak je to super, protože jsem fakt myslela, že to bude jakoby třeba hubenější, jakoby, že, ale to nevadí, i tak je fakt moc hezká. A ještě jednu vázičku tu mám, a ta už je teda menší, průhlednou nějakou právě sklenku. A ta je extrémně malá. Tak zase tohle jsem nečekala taky. Asi tam ta je hezčí, 100%. Vypadá to jak sklenka na pití. No to nemám. Takže vázička. Prostě druhá vázička, jo? Má to být vázička. Takhle vypadají vázy. Nemám. Je to super. A ještě ta poslední věc. Doufám, jo. Má to být prostě redlo. Teda povlečení. A je srdíčkový, šedý, takže se mi bude hodit do pokoje, protože máme tady zelený nebo takový typ petrolejový barvy a šedý. Takže si myslím, že to bude fajn. A jdem se na to kouknout. Jestli to teda rozbere. A doufám, že mi to fakt sedne na tu postel, protože jinak fakt nevím. Ale vypadá to fakt moc hezky takhle. OK. Proč mi přijde, že tohle je větší než můj polštář? No. Hele, já to pak zkusím, takže vám to ukážu. Protože teď mám, vidíte, puntičkatý, takže vlastně se mi to bude hodit taky tohle. A jestli to sedne, jak má, tak budu šťastná, protože je extrémně krásný. Takže s tímto jsem velice spokojená. Ještě teda nevím, jak to padlo na tu postel, ale snad to padne. Jdeme na ten Actin. A toho tam mám, myslím, že fakt dost a jsem úplně zvědavá, protože jsem tam úplně super věci. A koukala jsem se i na nějaký recepty nový, jakože s těma prostě věcmi, co tam je, co tam jsou. Takže bych mohla pak udělat i nějaký video s nějakýma receptama a určitě budu navážet něco ohledně i fitka a prostě takovýchhle věcí. Aha, to není to praskací, to nevím. Teď se vrhneme na celý obsah, co vlastně v tom, tady mám toho tam fakt hodně. První teda, tady mám Bilgame tortily, já to dám asi takovýhle ty tortily, ale mám tady 4, protože to chci úplně udělat strašně moc. Spoustu věcí s tím, jak na slano, tak na sladko, takže to mám tady. A asi to spíš dám na stranu, abyste to viděli tak. Tak, tady mám ten bordel, takže toho si moc nevšimla. Pak jsem si tady objednala Bilgame Pizza Bay. Tady jsem si objednala teda 2krát, takže mám takhle 2.
Takže tady takovýhle zásobičky se vyplatí. Tak. Další, co tu mám, jsou Vilgain Chocolate Chips. A to je úplně strašně moc v tom. Ty použiju určitě taky v nějakém videu, když budu dělat ty recepty, takže teď je otevírat nebudu, ale až pak. Objednala jsem si dračí ovoce. Je to úplně... Na tom videu to prostě nejde moc vidět, jo, ale až pak budu dělat nějaké ty videjky, tak to tam uvidíte. A mám takhle dvoje, stále to celkem dost, na to, že toho v tom pytlíčku teda upřímně moc není. Tady toho je celkem víc, ale je to spíš rozdrcený a tady toho je míň, ale je to na celý kusy. Takže, no nevím. Jsem na to zvědavá, protože dračí ovoce jsem ještě ani jakože normálně neměla, na to už sušený. A tady na to se úplně strašně moc těším. Tak jsem si objednala cashew v medu, myslím, že? A to vypadá úplně skvěle a objednala jsem si to dvakrát. Takže to je takhle. A můžeme to rovnou ochutnat, protože mi to fakt strašně zajímá. Jak to chutná. To extrémně voní. Jakože fakt. Co vypadá to takhle. Takový cashew obalnej v cukru. Tak tohle. To bych snědla hned všechno celý. To je tak dobrý. Takže tohle to fakt je super. A mám tady už dvě poslední věci. A budou to teda máslíčka nějaký. Jedno by mělo být z přívodní medovníku. A to druhý právě by mělo být něco jako ty cookiesky, jak jsou s tou bílou čokoládou, s těma právě že chocolate chips, ale s těma bílýma. Takže vypadá to takhle. A to extrémně voní. Takže toto je moc dobré. A teď si jdem kouknout na tohle. Vilgain Sweet Nuts. Honey cake. Vypadá takhle. To fakt voní jak medovník, abych vám to ukázala, budem se tady. Tak tohle je moc dobrý. Ale víc mi asi chutná tohle. A myslím si, že tento balík velmi uspěl. Takže mám toho tady fakt strašně moc. Takže něco s tím určitě udělám v nějakém videu, nějaký recept. A tohle bylo teda za mě všechno. Udělali jsme si tady takový 2 holy. Tohle bylo teda pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Shrnula jsem nějak ten celý den, co jsem dělala. Moc toho teda nebylo, ale snad se vám to bude líbit. A pokud jo, tak mi určitě můžete dát like, napsat nějaký komentář a můžete třeba napsat, jaký video byste chtěli příště. A to je asi všechno, takže se mějte hezky a pa! Tohle se mi fakt nechce uklízet.